Kamera byla testována v těchto režimech. Dobrý den, vítejte u dnešní recenze, kde se podíváme na tuto sferickou 360 stupňovou kameru Garmin Wear 360. Před chvíličkou jste viděli na obrazovce, jakým směrem se asi ta recenze bude ubírat. Určitě se podíváme na kameru jako takovou, co je obsahem balení, představíme si kameru a pak jsem jí podrobil řadu testů. Není to totiž jenom obyčejná sferická kamera, ale je to čistokrevná outdoorová kamera, což mě zaujalo. Sice s ní nemůžete zatloukat hřebíky, takhle daleko jsem nešel v rámci testů. A čerpal jsem z diskuzního fóra ohledně této kamery, takže některé ty informace v podstatě v této recenzi bude jako odpověď uživatelům, co ta kamera umí, neumí. Všechny testy jsem prováděl hodně zodpovědně, pečlivě, takže můžou v podstatě sloužit jako zpětná vazba pro Garmin, pro e-shopy, prodejce a samozřejmě pro vás, pro uživatele. Takže dámy a pánové, kamera z americké stáje Garmin Wear 360. Natočte svět kolem vás. Do velké bitvy 360 stupňových kamer přinesl Garmin na jaře roku 2017 opravdu velký kalibr v podobě této kamery Garmin Wear 360. Právě vidíme na obrazovce, v jakých hodnotách je kamera schopna natáčet videa. Tyto hodnoty jsou stále velmi pěkné i pro rok 2018. Kamera obsahuje řadu moderních technologií. Je voděodolná, otřesuzdorná, nárazuzdorná, mrazuzdorná. Software je přímo šitý pro kameru, takže uživatelé můžou využívat unikátní technologii, která se nazývá Hyperframe Director Mode, ve které můžete vytvářet úžasná videa. Uživatelé také oceňují sférickou stabilizaci díky zabudovaným senzorům. Je tato stabilizace velmi rychlá a účinná. Co se týče obsahu, balení je poměrně chudé, to mě trošku překvapilo, nicméně velmi kvalitní. A teď se podíváme na některé třeba zajímavé funkce kamery blíže, jak jsem měl kameru možnost poznat. Kvalita nabízeného příslušenství u této kamery je na vysoké úrovni. Od té doby, co jsou kamery mým koníčkem, měl jsem možnost se setkat opravdu s řadou příslušenství od těch levných kamer nebo nejlevnějších kamer až po ty dražší. A někdy je to takové diskutabilní a u Garmina je to opravdu na vysoké úrovni. Tvrdý, odolný plast je pamatováno na každý detail, prodiskuzové plochy, pougumované plochy, takže například kamera opravdu drží na kluském povrchu nebo je umožněn sklon na krásných stabilních 28 stupňů. Četelnost displeje na ostrém slunci bývá u mnoha kamer velký problém, ale myslím, že Garmin dopadnul velice výborně. Další užitečnou vlastností této kamery, kterou jsem vyzkoušel, je možnost zapojení externího napájení kamery. V zásadě jsou dva režimy. Za prvé nabíjíte buď baterii v kameře a druhá možnost je, že buď fotíte, natáčíte i bez baterie díky napájení z powerbanky. V této souvislosti Garmin nabízí opravdu velmi, velmi dobré příslušenství a to je voděodolné externí napájení. Právě ho vidíte na fotografiích, takže zde máte výbornou možnost, jak pořizovat časozběrná videa nebo prostě videa, u níž vám klasická baterie nebude stačit na provoz.
Vyzkoušel jsem rovněž senzor ANT+, v tomto případě senzor snímač okolní teploty. Připojení do kamery je bezproblémové, kamera si ho navždy zapamatuje a umí ho vyhledat v okruhu až 10 metrů. Údaje ze senzoru se objevují jako data G-Matrix. Plně potvrzují funkčnost a je to perfektní funkce, kterou Garmin umožňuje k této kameře. Takže první věc, co mě na této kameře zaujala, je její velikost. Ona totiž na všech fotkách a videích vypadá jakoby mohutně, ale není to tak, je poměrně malá. Mohla by být teda o pár gramů lehčí a říkal jsem si, jak je asi pohodlí na helmě, jak to asi vypadá, když to člověk má připevněno, takže udělal jsem takový malý test. Tak, právě jsem dokončil test aerodynamiky, pokud si připevníte takhle kameru na přilbu, tak u cyklopřilby, která je sama o sobě lehká, tam budete malinko cítit, že tam máte nějaké jakoby těžiště, že je tam něco změněného. U motopřilby je situace úplně perfektní, protože v podstatě vůbec nevíte, že máte kameru na přilbě. V rychlosti 90, 130 na dálnici, prostě ty legální rychlosti, tak absolutně bez problémů a za mě za jedna. Při výběru SD karty jsem nic neriskoval a použil jsem jednu z doporučených dle seznamu společnosti Garmin. Pořídil jsem tuto kartu SanDisk o velikosti 128 GB, naprosto bezproblémový chod, pokud teda hledáte vhodnou SD kartu pro tuto kameru, můžu jen doporučit. Líbí se mi, že třeba kamera má funkci, která si hlídá stav SD karty a upozorní vás na případnou fragmentaci. Další zajímavost našel jsem na internetu, že recenzista DC Rainmaker s úspěchem použil kartu o velikosti 256 GB, ačkoliv není kamerou podporována. Bavíte se, trénujete, sportujete, buší vám u toho srdíčko a co třeba teplota okolí, rychlost, trasa, desítky a desítky dalších údajů, které můžete dostat na obrazovku. Garmin vyvíjí tuto technologii více než 6 let a dá se říci, že ji dovedl k dokonalosti a na světové scéně myslím si, že nemá konkurenci. Program funguje velice výborně, vše funguje tak, jak má. Nabízí opravdu neskutečné možnosti. Myslím si, že budete jim doslova nadšeni. Vyzkoušel jsem tuto funkci za vás a musím konstatovat, že jsem plně spokojený. Všechno funguje tak, jak má. Chválím, excelentní funkce. Díky laskavosti a vstřícnosti kanálu Life in 360 vám můžu přinést opravdu exkluzivní záběry, které by jinak vznikly při ostrém crash testu kamery. Je to taková malá noční můra všech kameramanů a fotografů, prostě přístroj vám spadne na zem a buď se rozbije čočka nebo se otře. Jak asi správně tušíte, majitelé VIRB 360 můžou být v podstatě v klidu. About is the fact that it's shockproof. And I know what you're thinking, shockproof, who gives a shit? I don't need a shockproof camera. Well, neither did I. Until... Look what I just did to my Garmin Verb. Yeah, ouch. Smash. Thought was a dead camera back to life by changing the lens. It cost me about $60 for two new lenses and I was able to change it within about 20 seconds and this was such a lifesaver. I cried tears of happiness after this because it means I now have my camera back and it's working good as new. I honestly couldn't believe it. This camera looks untouched. It's like the Theta S, the Gear 360 where they've scratched one of the lenses and they've essentially had to buy themselves a new camera because there's been no fix. You can't change the lenses on the vast majority of cameras. So to me, to be able to do that means you actually don't have to buy a new camera. So that's pretty big. And given the body is shockproof and the lenses are replaceable, that is a big thing for the longevity of this camera. And I know even if I do the same stupid thing again, it will probably live on to shoot more photos and videos. Kameru jsem podrobil malému zátěžovému testu, je minus 16, nechal jsem jí nějakých 35 minut tady na zahradě, tak uvidíme, jak si vede. Výborně, perfektní, kamera stále funguje, baterie na tom velmi dobře. OK Garmin, stop recording, i hlasové ovládání funguje.
Takže evidentně Garminu velký mraz nevadí. Máte špatný den, všechno vám padá z rukou. Zkusil jsem nasimulovat situaci, kdy vám kamera vypadne z ruky, ze srázu, například třeba v divoké přírodě, a kde bude kvůli terénu téměř nemožné ji najít. Kameru jsem umístil do vzdálenosti 10 metrů. Hlasovým povelem jsem zapnul Wi-Fi. A poté jsme ji přes mobilní telefon zadali funkci vyhledat kameru. Kamera byla úspěšně nalezena. A toto je další funkce u Garminu, která si myslím, může být někdy k nezaplacení. Tak, hlasové ovládání této kamery funguje naprosto bezvadně, excelentně. Je to taková komfortní záležitost, na kterou se rychle zvyknete. Sice teda není v českém ani slovenském jazyce, budiš. Hlasové ovládání funguje poměrně spolehlivě, je to totiž situace od situace, ale mám jakoby ověřeno z praxe, že ta vzdálenost je zhruba 5 metrů, jednak vidíte kontrolky, a v případě většího hluku nebo nějakého konstantního hluku v okolí, v případě opravdu velkého hluku, tak v podstatě je ta funkce nemožná, kamera vás prostě neslyší. Jak je to úplně v ideálním případě, kdy je ticho, žádný vítr, prostě takové ideální podmínky, na to se podíváme na následující video. Tak tohle funkční tlačítko by skutečně mělo být pozlaceno, protože jednak zapíná a vypíná kameru a zapíná a vypíná natáčení videa. Já sám tohleto tlačítko velmi využívám na své kameře UltraVir 30, jsem s tím plně spokojený opravdu, a když mám kameru, která tohle tlačítko nemá, tak mi tam opravdu hodně chybí. Říkal jsem si v rámci recenze, že bych jsem zkusil oslovit svého kamaráda, který má taky už bohaté zkušenosti s natáčením, ví všechny radosti i strasti, co se týče natáčení s kamerou. Dopředu jsem mu neřekl, o co jde, takže bude trošku překvapený a uvidíme, jak se s tím popere. Čau, já jsem VD Biker a byl jsem požádán vyzkoušet si tuhletu kameru s ovládáním pomocí tohoto funkčního tlačítka, kdy se na kameru nemačká knoflíkem, ale opravdu citelně překlápí sem tam, a musím říct, za mě super řešení. Opravdu i za jízdy s rukavicema snadno nahmatám, přepnu, cítím, že jsem přepnul, natáčím, vypínám. Za mě revoluční řešení. Super. Tak jo, díky moc, díky za názor, měj se, čau. Já děkuju, čau, a já se jdu projet. Právě se pouštím do dalšího testu kamery. Garmin slibuje voděodolnost do hloubky 10 metrů, takže to určitě vyzkoušíme, a máme sebou sonar. Spolu s kamerou otestuju rovnou i bezdrátový snímač teploty senzor ANT+, který je rovněž voděodolný do 10 metrů. Máme, kameru jsem vytáhnul z vody, doma ji osuším, kouknu se, jestli tam vnikla nějaká vlhkost, jestli je vlastně kamera v pořádku, a v podstatě už teď můžete vidět na obrazovce v textové podobě, jak ten test dopadnul. Tak, máme tady takové malé hodnocení závěr, zkusím být stručný. Kameru jsem testoval zhruba 3 měsíce, nesklamal mi, opravdu fungovala všechno tak, jak má být. Je vidět, že Garmin dělá kvalitní věci.
Pro koho je kamera určena? Sportovci, dobrodruzi všeho druhu. Jsme se vlastně ukázali, že to je skutečně outdoorová kamera, takže se nemusíte bát tu kameru vzít do jakéhokoliv prostředí a ta kamera by to měla vydržet. Další věcí je, kamera má velkou přidanou hodnotu díky těm technologiím, které Garmin tam dokázal poskládat. A v tomhle má jakoby Garmin docela navrch nad konkurencí. Skutečně tam nabízí takové prémiové funkce, které buď využijete, nebo ne. Čeština, slovenština, myslím teda minikamery, manuál, software, celkem podařený. Ta kamera i v roce 2018 dokáže nabídnout velmi pěkné hodnoty toho režimu, toho videa, v jakých dokáže natáčet, byť byla obrazově překonána konkurencí, což spatřuju jako by asi jediné mínus u téhle kamery, ale v podstatě je to normální stav, protože kamery mají v podstatě jepičí život rok, rok a půl, maximálně dva roky, a pak buď výrobce vydá novou kameru, anebo, nebo prostě do té doby konkurence zatlačí a vydá svůj nějaký nový model, který má třeba lepší obrazové vlastnosti. A v popisu videa vám dám odkazy na uživatelská videa, čili pozor, nejsou to marketingová upravená videa, ale skutečně uživatelská videa z celého světa. Určitě si to přepněte do režimu 4K, nebo aspoň co nejvyšší rozlišení, co vám YouTube nebo počítač dokáže nabídnout, abyste viděli, jakým způsobem tato kamera natáčí. Pokud byste chtěli kameru, opravdu jakoby kvalitní kameru, budete pátrat po informacích, tak nakonec do toho jakoby trichtíře toho výběru vám spadnou 5, 4 kamery, a Garmin tam, myslím, bude horké žilisko v ohni mezi těmito kamerami. Ode mě asi všechno. Děkuji za sledování této recenze, pokud vám tyhle informace nějakým způsobem pomohly nebo jste viděli něco nového, takže samozřejmě mě to těší a mějte se pěkně, díky za sledování. Počkáš, projde. 30 si popové, jak to bylo v básníkách, ne? No. Co je na 33? Podívej se, teď to tady bude jako jak na Václaváku. Takže kameru jsem právě vytáhnul z vody. V podstatě výsledek se dozvíme. Znova. Takže kameru jsem vytáhnul z vody, doma ji osuším.